Zdravím vás, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu z Alana Wakea. Kdo neví, o co tady jde, doporučuji podívat se na předchozí díly. Dneska jdeme pro klíč od helikoptéry a pokusíme se... Oh. The message was from Barry. He was getting worried at the station. He wanted us to hurry. Počkat. Přesně tohle jsme četli minule v manuskriptu. Oh shit, oni tam vypadnou světla, musíme si máknout. Musíme si máknout. I'm just gonna take a quick look. Teď jsem zrovna říkal, že musíme máknout, a nám řekla, že klíče nejsou nahoře, lol. Protože jako v tom, co jsme četli minule, tak... No samozřejmě. Tak to. Tak, jak, krucina, co jsem říkal. Vypnul se světla a, a rozbiju se okna. Takže po Barrym asi někdo jde a my tam samozřejmě nebudeme. A když nemá světlo, tak jako ani pistoli, tak nevím, co bude dělat. Takže musíme to najít ten klíč a jít rychle za ním. Já jsem tady přehlídl úplně dveře z nějakého důvodu. It's a big guy. Big guy. OK. Tak, to bychom měli. To bude asi ono. Říkala Clerk's Office, myslím. I když počkat, to jsou všechno Clerk's Office. No, ten, co bliká, bude určitě ten správný, jako vždycky. Takže nejdřív projdeme všechny ostatní. To bude asi zkrátka možná, jestli tady otevře potom ty dveře ona nebo něco. Co tu je? Hunting rifle? Jo, potřebujeme hunting rifle, potřebujeme jinou zbraň, jako co má náboje. Tak. Další termoska. Super. Ne, že bychom ji potřebovali, ale víte co? Tak jo, klíče. To bereme určitě taky. Tak, tohle máme full, flash granáty, ok, začínám se bát, proč je tu tolik věcí? Barry? Why isn't he inside? Oh god, oh god! Made it inside, Wake. He's okay. Come on, Wake. Let's go around. Meet him in the back. Do hajzlu. Dobrý. Fakt super. Čím dál lepší to je. No aspoň, že Barry utekl. A i když se tam rozbilo to okno, tak se za náma dostal. To je cool. Tak jo, nesmím zapomenout na to, že mám tu pistoli, ať nepoužívám jenom tu pušku, protože jinak mi dojdou náboje. Co to je za tabulku? Jesus Christ, to je dlouhé. Okay, to bude muset obejít celé zas přes park. Miluju park, tyjo, už mám dost toho lesa. Já jsem byl tak rád, když jsme šli do města, že nebudu muset koukat na park. Holy shit. Říkal jsem, že nebudu plýtvat, ale to jsem si prostě musel užít. OK, prosím, prosím, pojďme rychle. Tam jsou ty dveře. OK, to je jenom světlo, to není nic. Další světlo, safe. Shooting in the air is idiotic. One of these days, they'll kill somebody. Over deer fest.
Oni ani neví, že to děláme my prostě. Šerif. Nepovídej, že to tohle město nedá. Já to taky nedávám psychicky. Šerifka tu běhá s brokovnící a... Jo, máme to doku, neboj se, všechno je v cajku. Vůbec nestřílíme duchy padlých. Lidí okolo celého města. No asi měli jsme ještě říct, že zabijeme lidi, co se ztratili okolo města. To by určitě... To byla určitě mile překvapena, že zabijí občany svého městečka. Samozřejmě, že tady je můj bestseller, protože když jsem ho vydal, 4 roky zpátky, nebo tak nějak, jsem rád, že se to furt prodává. Jsem rád, že jsi to pokusal trochu odlehčit tu situaci. A jako proč můžu jít nahoru, když tu nic není? Aspoň nějaká kniha, kde by tu bylo, nebo něco, krucinál. Cokoliv. Nějaký důvod. Hej, ale proč se teďko jako z ničeho nic začala dát vtipné poznámky? Já jako mám začínat mít blbý pocit trochu. Takže, počkat, kam šla? Cynthia Weaver worked hard, following her obsessive rituals, sometimes spotting them, always giving into them in the end. She haunted the halls of Bright Falls abandoned power plant. She marked her caches with light sensitive paint that could only be seen by eyes that were touched by darkness and saved by light like she'd been. She was preparing defenses and supply lines for the war she knew would come. The war between the forces of light and darkness. Počkej, to byla ona, co dávala ty světla všude po zasraným kopcích, ty vole, po celém lese? Kdy? Jak? Jak to mohla stará ženská udělat? Já už vím, kde je Barry. To je dobře, že to našel, aspoň víme, kde máme jít. Teda aspoň víme, jak daleko musí mít, předtím, než se za všechno zesere. Hele, další cache, ty on, fakt, že ona to nastražil úplně všude, prostě úplně automaticky všude. Dal tu tyhle bedny a nikomu nepřišlo divné, že to tady je, že to prostě to zničil, objevil, nikdo to ani neskoušel otevřít, nic, prostě frikit. Já bych měl přestat mluvit strašně rychle, už se v tom ztrácím. Co dělá tahle věc venku? Tyhle věci nikdy nebyvaly venku, nebo bývaly, a já jsem jenom paranoidní. Jdeme. OK, tady bude fight. Tady zpoza těch beren úplně něco vyskáče na nás. Logicky to první prošmejíme, než půjdeme dovnitř, protože úplně vidím, že zase bude muset otevírat ty dveře chvíli. Checkpoint. Hunting rifle, nice. Náboje totiž. Lantern. Počkej, co? Lantern, jaký je rozdíl mezi tím? Vidíš to? To je to auto. Co tady, to jsou ty boxy, co tu jsou. Light power, fakt že jo? Nevím, že musíme jít dovnitř, ale počkej ještě. Ne, že by něco říkala, já si jen tak jako říkám pro sebe, abych... Měla jsem pocit, že tu nejsem sám a... Úplně se nebojím ve tmě. Vůbec, žádné klepání, není to neskoušej. OK, jdu za tebou. Church, to je super, že jste dodali značku, že to je church. Jsem si myslel, že jsme tyho v katedrále nějaké svatého Patrika. Mám 6 nabů do debilního magnumu. Physical. To je super, že chcete pauzu nám dát. No, takže co budeš jako dělat? Survive assault. No, shit. O můj bože! Jako 4 jednou ráno, myslím si, že to byl fair deal. Nebudu. Co to sakra? Co to? Oh shit, zase na speedování. To byl... Oh shit. Já myslím, že se teleportoval.
To je cool, ona je zabít za mě. Zabil. A nebo dobré, toho vyřídím já teda, když už chceš. A ty jsem chtěl říct zrovna, že se tu zazračně najednou půjde otevřít. Že úplně, fightím tu s tebou celou dobu a teď. Oh, počkat, já mám vlastně pak klíč, hold on a second, a už je to otevřený. Tady to vypadá docela zbožně. Jsme v kostele, ještě aby ne. To je dobře. Tuhle tradici mám rád. Jenom, kolik je tu stránek? Tady je hodně málo stránek. A samozřejmě, že poslední tři chybí. Do prdele! Jasný, jasný. Takže jo. Všecko se to prostě snaží zastavit Wakea. A snaží se to utíct, řekněme. To si jáš srandu. Ne, asi. Beru pušku. Sice by se asi hodila víc brokovnice, ale řekl bych, že one hit killy jsou to všecko stejně, takže... To je lovely. Už to jde. To je zase freak. Fairy. Bold action. Bold. Další termoska. To je, proč míříš prostě ho sejmy? Jo, on je zase fat. You are under arrest. You're dead. Oh shit, pets. Bych to celé odpálil. Sice bychom zbudili celé město, ale koho to sere? Hlavně, že budem živý, že? Je něco pod schodama? Ne, to jsou velké kamenné schody, tam nic nebude. Ne, to jsou klasické dveře, co by byly ve sklepě. How? Did you call 911? Guess that one saw the light, huh? Yo! You didn't like that one? A tough audience. Well, I got plenty more. What are the Christmas lights for? Protection, man. Like guards and vampires. Vampires. The helicopter's just across the parking lot and up the hill. Come on. Kámo. Hej, Barry je nejvíc. On si vážně dal na sebe světýlka vánoční, jenom aby to od, všecko od sebe, jo, tak to je nejvíc, kámo, aby to od sebe všecko odpudil, tyjo, ty, dobré. To je zabiják, fakt, že jo, kámo, tohle by mě nenapadlo, Barry, ty si úplně nejvíc, tyjo. Dobré, jdeme. Nahoru, už je to jen tady říkal nahoře. Tamhle. It's my flaming eye of Mordor. Flaming eye. Wish I didn't say that. Yeah. Hey, I want a headlamp. Last one. Bastard. Nice. Co tu máme dál? Alice uvězněna v temnotě. Alice had screamed until she had no voice left to scream. Around her the darkness was alive. It was cold and wet and malevolent and without end. She was a prisoner, trapped in the dark place. The terror would have burned her mind out, but one thing made her hang on. She could sense Alan in the dark. She could hear him. She could see the words he was writing as flickering shadows. He sensed her too. He was trying to work his way to her. Jo jo. Navíc teďko vlastně, teď jsme se dostali až k tomu, co se stalo Barrymu, protože tyhle věci všechny byly jakoby jenom story, jakože nic, co se jako děje přímo, zatímco tohle se stalo jakoby přímo, takže
To je docela cool, že nám ještě neprozradili vlastně. Teďko se nám nesnaží prozradit, co se stane. Za prvé nemají už moc to prozrazovat. A za druhé je to teď úplně už na naši mysli. Haha. Hoši. Dudes. Hold on. Flash granaty. No, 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 we are not playing these games. Eli si chcípni. Vypadáš jak z Left 4 Deadka a taky se v něm zůstaň. Nevysvětluj jí, ty ve, neflexuj tady, že máš světýlka a pojďme. Musíme se dostat. Oh, shit. Právě zřezal světlo. Keep shooting. Jeden dole. Ještě další vzadu. Já ho vypnu. Co kdybys odešel? Dobrá, ten typek fakt vydrží mrtě. Jdeme. To asi nikdo, kámo. Asi nikdo si na tohle nezvykne. Tady někdo dostal teď dobrou ránu. Řekl bych, že to byl jeden z těch týpků, co jsme právě zabili. Nepovídej. Vidím vybušniny. Dobré, no. Musíme si máknout. Jsou tu nějaké stránky ještě. Baterky tu jsou, ne že bychom potřebovali nějak nutně, ale berem. No tohle se pěkně odráží světlo. Co tu máme? Zásoby, cool. Máme všecko naplno. Světla tu máme. Nice, až na to, že nemáme shotgunu. Kde mám vzít? Oh, hej. Chci? Asi jo, protože mám víc nábojů. Tak. Flashe tu máme, hej kámo, kolik jich přijde? Kolik nám toho dávaj? Jesus Christ! Kolik jich tu přijde? Já se fakt bojím. Tolik nábojů, tolik zásob. Hej, tady bude celá army. Počkej, musíme si přebít. Plno na baterek tu je. Takže já hodně spolíhal na to, že ji budou používat oni, takže jsem nějak to nepoužíval tolik. Nemůžem nikde dovnitř. To byla taky ne, určitě. A. Další flashe, vidíte je tam? Neposedne tu helikoptéru, doufám. Ne, ale... Už to začíná. I'll hold them off. Sure, sure buddy, you will hold them off. Dobré, nebudeme šetřit. Byť toho startu rychleji. Shit. Shit! S Bohem. Jak? Jo, děláš co můžeš? Víš to jistě?
Hej kámo, to tornádo se přibližuje. A nebo taky možná ne, to je jedno, ale ty věci z ní lítají jako hodně. Oh shit. Ono se to zapíchává do země, až teď jsem si toho všiml. Víš co, nechceš? To je dobře. Because I'm almost dead. Just joking. Staying alive. Shit, dobré. Jak jsem říkal, nešetříme. Jdi do hajzlu. Ty tyče mizí nebo? Ne, přibližuj se. Just get me to Weaver, Sheriff. You're taking a big chance on a local crazy lady, Al. I hope you're right about her, or we can kiss this town goodbye. No, just normal bad stuff. Kind of like your books, Wake. I used to tease Dad that he was just like Alex Casey. You've read me. Oh, sure. You're a pretty good writer. A little heavy on the metaphors, maybe. Nobody's ever said that before. We're coming up on the power plant. See the lit building over there? And that's the dam further up the river. I can't land here. I'll take her down the road across the river. Just get me there, Sheriff. OK. Dobra, oni už odešli. Jsme na to sami. Máme debilní baterku. A nemáme pistoli. OK, už máme. Z nějakého důvodu to je z bed naplná nábojů. Logicky. Tak jo, musíme se dostat tamhle dozadu až. To bude super. The darkness controls the taken. Tak ne, no. To je jenom v Hollywood movies. I had to do something about the chain for the door to open. Nepovídej. To jsi mi jako fakt pomohl. Čověče, to jsi mi vysvětlil. Přemýšlím, co? Něco tady, nepřelít jsem něco? To je blbost. Celou hru by tu nebyly štípačky a pak je tu najednou přidá, jo? To se mi nějak nezdá.
Hej, ale fakt, děláš si srandu? Co mám dělat? Můžu do auta? No. Tady někde něco musí být. Nebo taky možná ne. No. Bych to možná dneska nechal už. Sice máme trochu kratší, kratší. 26 minut není moc krátké, ale tak hej. Příště budeme pokračovat dál. Já zjistím, co mám udělat s těma dveřma, aspoň. A stejně bych to ještě dneska protahoval zbytečně. A jo, zkusíme se dostat už konečně za tou ženskou bláznivou, která po celých zasraných horách haže bedny a dává tam žluté malování k tomu. Vandalistka jedna. Třeba nám vysvětlí, o co tu vlastně jde a jak to zastavit. To bylo super fakt. No, takže jo, to bude pro dnešek vše. Děkuji za sledování a u příštího dílu, nevím jestli posledního, uvidíme. Zatím čus.